Markéta Vondroušová právě před chviličkou tady v Dubaji vyhrála osmifinále proti Rusce Samsonové. Moc gratuluje. Děkuji moc. 6-2, 6-2, Markéto, prohrávala si na začátku 0-2. Jak bylo důležité zastavit tu úvodní palbu soupeřky? Tak tam byl hrozně důležitý ten gem na 1-2, že jsem jí brejkla zpátky a pak jsem se tak nějak chytla, protože takhle ty začátky tady s těma ranářkama jsou hrozně těžký a ještě nám do toho foukalo, takže ten servis nebyl úplně nejlehčí, ale myslím si, že pak jsem se jako chytla dobře a tak nějak jsem se už zvykla na tu její hru. To jsem si všiml, že vlastně při tom prvním podání jsi měla zaprvé sluníčko proti sobě, ještě pofukovalo, jak to bylo těžké se s tím srovnat? Tak dost ještě vlastně tady, když ten servis je jakoby takovej docela, že na něm fakt záleží v těch výměnách, tak jsem se snažila pak prostě jí vrátit každý return a tak nějak zůstávat v těch výměnách, protože s ní je to vlastně hrozně těžký, tam vůbec jakoby člověk neví, co přijde, takže tak nějak jsem se fakt snažila jakoby hrát v louze, aby neměla tolik možností mě tlačit, no. Běžně první servisy na ženském okruhu létají tak rychlostí 175 km za hodinu. Dneska tam bylo i docela dost přes 190. Je to hodně znát, když na tebe letí taková rána? No, tak dneska byl spíš druhý 170 a jo, tak ona má podle mě jeden z nejrychlejších servisů, jako takhle, co je, protože fakt jako jí to letí vlastně i ze zadu z těch úderů, takže nějak jsem na to byla připravena a říkala jsem si, že to hlavně musím nějak dostat zpátky a to se mi teda dneska dařilo extrémně dobře, takže jsem ráda. Možná, že si dostala soupeřku pod tlak tím kvalitním returnem, protože ona potom to první podání moc netrefovala. Jo, ona od začátku tak nějak jakoby neměla podle mě moc procent, ale jak jsem říkala, jako ten druhý prostě byl jak první od ostatních holek, takže tam vlastně já jsem čupovala i ten druhý servis, protože jsem se to vlastně nějak snažila dostat prostě dlouze přes, abych hnedka nebyla pod tlakem a myslím si, že jí to pak taky trošku nahlodalo, no. A tam si taky docela často returnovala do středu a zdálo se, že jí to nesedí. Jo, mně přišlo, jakoby, když pak má ten úhel nebo obíhala ten forehand, tak to pak hrála hrozně dobře, to mě jakoby vytahlo ven z toho kurtu a už to bylo těžké se z toho nějak dostávat, takže asi přes ten střed pak to bylo jakoby i nejsnažší pro mě, no. Horké počasí, rychlý kurt, už jsi zvykla? Jo, tak dneska si myslím, že to byl můj nejlepší zápas určitě od začátku sezóny, takže jsem ráda, že to jde postupně nahoru a jako trénovali jsme hodně teďka před tou dohou, takže jsem ráda, že se to vyplácí a že si ještě můžu zahrát nějaký zápasy. Ty jsi hlavně ve druhé polovině zápasu byla v podstatě suverénní na servisu, je to třeba taky jako dobrá zpráva do dalšího turné? Určitě, tak tady je to vlastně hrozně důležitý, pak nechodit to tolik přes ty druhý, protože pak jako člověk je fakt hodně pod tlakem a myslím si, že jsem to jako zvládla dneska fakt dobře ze všech stran, no. Zase ještě vzhledem k dalšímu průběhu turné, vítězství relativně rychlé, 6-2, 6-2, je to fajn, pošetřit cíli nějaký? Určitě je to fajn, tak včera ten zápas byl náročný, trošku jsem cítila tříslo ráno, takže jsem ráda, že jsem to takhle zvládla rychle a ještě jsem vlastně hrála první rundu, takže je to příjemný pak takhle ušít v klidu jako na oběd, dát si nějaký fyzio a šetřit cíle na další den. Provázeli tě z kurtu i děti, trenéra Hernicha, jakou si jim udělala radost, co říkali na tvůj výkon? No, oni jsou nadšení, že ještě nemusíme letět domů, protože včera právě jim Herňa hrozil, že poletíme už domů, než prohrám, tak se z toho úplně hroutili, takže dneska jsem jim říkala po zápase, jestli jsou rádi, že to ještě zůstane, že si protáhnou ještě prázdniny, no tak jsou nadšený. Takže máš speciální motivaci hrát dobře? Jo, já jsem říkala, že budu dělat co je v mých silách, aby tady ještě byli.